Nežijí. Tak vás všichni zdravíme, co si najdou tohle vysílání živě anebo zpětně. Jak vidíte, tak nejsme spolu na jednom místě. Původní plány na společnou zimu ve Švýcarsku se změnily a my jsme oddělení a to taky částečně vedlo k tomu vlastně vůbec spustit tohle vysílání s tím vším, co se kolem děje. Protože i vnímám, že pro Gabču to je taky silná a emotivní chvíle. A tak jako jsme poslední roky teď předávali nějaký moudra bez praktické zkušenosti, tak teď aktuálně jsme taky těhotný. Takže si to všechno prožíváme a zažíváme na dálku s nějakýma občasnýma návštěvama. A já jsem vnímal, kolik se toho na nás valí teď z toho mediálního prostoru a z okolí, jak kdo vnímá tu situaci a to dění. A měl jsem pocit, že je důležitý k tomu něco málo říct z toho pohledu, co učíme, co se snažíme předávat. A to první uvědomění, nebo to, co je fajn mít na paměti, na vědomí, je to, že miminko prožívá v břiše všechno s maminkou. To znamená, když maminka zažívá nějaký stresy a strachy, tak to samozřejmě ovlivňuje i miminko, i dítě. A pak samozřejmě záleží na nás, co chceme tomu dítěti předávat už takhle v tom prenatálním období v bříšku a jak to prožíváme my sami. Emoce jsou samozřejmě nedílnou součástí života a patří k životu. Mají svý místo, svý opodstatnění a přináší určitě pozitivní věci. Ale záleží na tom, jaký je jejich zdroj a jak moc na ně reagujeme nebo nereagujeme. Kapča zatím pozoruje a nic asi to nechá na mě. No, protože Možná si dovolím. emoce mnou proudí a já nevím, když otevřu pusu, jestli budu brečet nebo se budu smát, tak ji mám radši zavřenou. Zatím. Jo. Ještě jsem někde zaznamenal jednu nějakou poznámku, kterou si dovolím okomentovat možná lehce s nadsázkou a vtipem, že začala válka a skončil covid. Tak já jsem živým důkazem toho, že covid nezmizel nikam úplně. A teď zrovna jsem ke konci karantény. Ke konci karantény po nějakým lehkým symptomatickým průběhu. Aspoň teda doufám, že už se mi nic nevrátí. To znamená, všechno je to o tom, co k sobě pouštíme a čemu věříme nebo nevěříme. Ale co jsem chtěl říct, je to, že určitě nevnímám, že by bylo správně nereagovat na dění venku. A tím myslím nereagovat jako nic nečinit nebo nic nekonat, ale zároveň není dobře se nechat ovládat emocema a podlíhat jim a zbytečně si je pouštět k sobě. Což Takový je to váš základní. případ, ale ne náš asi. Cože? To a mluvíš za chlapy, a ne za ženy, ale... No, to můžou být ty rozdílní role, který v tomto tenství máme. Je to, kdyby nám tam někdo něco pouštěl. Nevím, co se děje, ale... Možná bych to vzala zpátky, nejenom za muže, za ženy, ale za ty, kteří jsou teda třeba vnímavější nebo nějaký citlivější versus ti, co nejsou tak
senzibilní. No to je hezká poznámka, ale pořád je to o té nějaký svobodné volbě. Samozřejmě na každého z nás ty vnější události působí různým způsobem, ale možná se vrátíme zpátky k těm emocím, co vlastně jsou. Emoce by měly být, to jsou reakce organismu, který probíhají nebo se projevují nějakýma chemickýma reakcemi v těle a jsou to reakce na konkrétní situace v našem bezprostředním okolí. A to samozřejmě není to, co se děje na Ukrajině nebo kdekoliv jinde na světě. A pokud my k sobě ty zprávy pouštíme a vlastně jako prožíváme a zbytečně častěji, než je nezbytně nutný, tak prožíváme nějaké emoce, které neodpovídají té naší aktuální situaci. My jsme doma, máme co jíst, máme teplo, nic tady nebouchá, tak je naprosto nesmyslný prožívat nějaký traumatický situace a koukat se na obrázky, zvlášť pokud jsme citlivější, pokud jsme těhotní na nějaký váleční obrázky, na něco, co tady není. Tím neříkám, že to máme vytěsňovat, ale určitě není dobrý to vyhledávat. A to nereagování nebo reagování spočívá v tom, že jsou věci, které udělat můžeme, někomu pomoct, něco udělat. Určitě já v tom, co máme dělat, nevnímám nic jako šíření nějaký nenávisti nebo zášti vůči komukoli. To, co se děje, určitě není správně a obyčejní lidi trpí určitě na obou stranách. Takže tam pomoc, kde to jde, ale zároveň to k sobě nepouštět na nějaký základní úrovni toho, co prožíváme a jak žijeme. To určitě nám ani nikomu na Ukrajině nebo kdekoliv jinde nic pozitivního nepřinese. A nezapomínat na to, že máme vlastní životy, že naše děti vnímají to, co se děje, ať už ty nenarozený nebo ty narozený. Takže k ním s nějakým klidem kolem toho, co se děje, promluvat, možná vysvětlovat nějaký příčiny, něco z toho, co se odehrává. A muž může být ten v tomhletom období, který dodá ženě v té emocionální záplavě tu kotvu, který řekne, už to zavři, už na to nekoukej, obejme jí a přivede jí na jiný myšlenky. To může být jedna z těch rolí, kterou máme, kromě toho, že jinými způsoby dodáváme lásku a můžeme třeba pomoct nějakou tou uvolňující masáží chodidel, zad nebo bříška, kterou my si teďka nemůžeme dopřát, nebo ji teďka Gabče nedopřávám, což mě mrzí a není to ideální. Ale sedím v takovém tureckém sedu a mačkám si sama chodidla, masíruju si plosky. Ne, já bych tomuhle doplnila, že my jsme vlastně to druhé těhotenství, které my jsme prožili spolu, tak bylo jakoby z mýho pohledu ideální. Prostě jsme si žili to, co jsme chtěli si žít, nebo jsme k tomu přistupovali tak, jak nám přišlo nejlepší. A teďka se srovnáváme nějak s tou situací, která je. A všechno nejde tak jako úplně podle toho, jak si to člověk vysnil, nebo není to tak snadný, jako když jsme ve svém prostředí doma, když jsme spolu. Takže jenom, že to není všechno tak snadný. Nemusí být. Nemusí. Já teď nevím, pár diváků tady je, jestli vás někoho něco napadne, co bychom k tématu měli říct a neřekli jsme, tak... To jsou ty emoce, které ženou prochází. Takže... Komentáře. A jenom, že prostě teďka zase člověk má větší pochopení pro lidi, co
a co nemají takové možnosti být pospolu. Dneska si moc neřeknu. To mám tady zástupce, ale ten taky patří. Ne, děkuji, že jsi do toho šla, že jsme se odvážili. Pro mě možná ještě jedna taková zpráva, kterou mám někde vzadu uloženou. Je určitě důležitý si uvědomit to, co teď řekla Gabče, že ne každý má vždycky takový štěstí, aby všechno mohlo být ideální. A mě, musím říct, že mě celkem ohromila ta reakce i některých západních firm a všeho, co se děje na tu ruskou agresi. Ale zároveň mi tam skáče myšlenka toho, že v podstatě téměř všechno, co se dělo doteď, bylo v pořádku, protože doteďka si žádnou takhle silnou reakci jako neuvědomuju. Že tady nějaký obejbutí, Gabčo. A to je možná to, že si můžeme uvědomit, že tu moc máme, že prostě věci, které se nám nelíbí, které se v tom světě nedějou tak, jak by se dít měly, tak my prostě nemusíme podporovat. Ať už to je to, že někde něco nenakoupíme nebo podobně. A tady je vidět, že nějaká moc zatím je, ale je to o tom, aby si to každý uvědomil a šel do toho. Šel do toho tak, jak za mě teda asi vědomně s tím, že vím, co kupuju, vím, co kde podporuju a za co se stavím. Jo, Monče, děkuji. Já jsem dneska krásnou ukázkou toho, co prostě může žena v těhotenství prožívat. Ten pláč možná asi není úplně způsobený tím teďka, že bych plakala nad tím, že jsme s Davidem nějak jako od sebe a že si nemůžeme jako zase plnit ten ideál, který jsme měli, ale prostě to je takový běžný stav těhotné ženy, která je nějakým způsobem víc vnímající nebo napojená a ty okolnosti jí procházejí. Jo. Takže tady bych jenom zmínila nechat to prostě procházet sebou, to, co se jako na nás valí a nedržet to úplně za zuby nebo to v sobě nějak neschraňovat, protože pak to ještě jako se hromadí víc a víc a praskne to ještě v nějakou méně vhodnou chvíli, než je třeba nějaký měsíc těhotenství, tak lepší je, když to všechno necháme námi projít, než že děláme, že se nás ty věci nedotýkají, nebo že nemáme emoce, nebo že nepotřebujeme plakat a pak se to třeba projeví nějak nevhodně u porodu nebo nějakou prostě méně vhodnou chvíli než v tom těhotenství. Jo, pro muže možná dodám, že my neradi vidíme svý ženy plakat, možná i vyjadřovat jiný negativní emoce, ale je to přirozený a nemusíme si to brát osobně. Aspoň ne vždycky. Někdy samozřejmě příčinou může být i nějaké naše chování nebo tak, ale často tomu tak není. A to pochopení a ta mužová reakce funguje i na dálku. Takže prostě jak jsi mluvil o obejmutí nebo o nějakém laskavém slovu, tak když je situace taková, jaká je, tak musím říct, že prostě stačí napsat jenom, když David napíše objímám tě a je to někdy lepší, než si volat. Takže
jedno prostě takový slovo, který padne, který ta žena potřebuje slyšet, tak je třeba to objímám tě a je to v tu, co v tu danou chvíli potřebujeme. Co tam naskočilo? Jo, máme další komentář. Proč nejsme spolu, no? Jo, víceméně to je jako důležitý říct, protože my jsme nikde o tom veřejně jako nemluvili, jak se ten náš jako život teďka vyvíjel. Tak můžeš, já to doplním. Jo, no. Předcházelo tomu takový letní bláznění se změnou společenského vnímání a systému, u kterého jsme trochu zapomněli na vlastní kurzy a vydělávání peněz. A pak jsme dostali krásnou nabídku od kamaráda, že mu můžeme jít pomoct do Švýcarska na zimu. Tak jsme tam vyrazili zažádat si o práci nebo ucházet se o práci, kterou jsme dostali. Sehnali jsme si ubytování pro celou rodinu na farmě. Zdálo se, že to bude ideál vlastně a odjížděli jsme s tím, že jsme dva dospělí a tři děti a asi jsme neplánovali další přírůstek do rodiny a ve Švýcarsku jsme zjistili, že čekáme čtvrtýho potomka. Tak to už byla taková první drobná změna v tom záměru, který tam na tu zimu byl. No a druhá změna pak přišla s další vlnou covidu a s tím, že ubytování, který jsme měli sehnaný, tak nám paní odřekla. A zároveň už jsme ale slíbili tomu kamarádovi a jeho zaměstnavateli, že přijedeme nebo že jim pomůžeme. A i jsme potřebovali peníze, takže nakonec jsem do Švýcarska, do Engadinu vyrazil sám. A Gabče je s dětma těhotná u rodičů doma. Takže v Praze teda. Protože dům by asi v tomhletom stavu byl nad jejich síly. A teď nějak teda přečkáváme čas do konce dubna, kdy se zase sejdeme v Mikulkách. Předpokládám, mezi tím se samozřejmě navštěvujeme občas, ale není to ideál. A já tady poznávám jinou kulturu a částečně si užívám nádherný přírody. Nějak jdem s tím, co nám ten život jako přináší nebo s čím nás jako konfrontuje. A tak, jak to nakonec dopadlo, tak lidi se mi to úplně jako nelíbilo, ten ideál to není. Tak si myslím, že to je to nejlepší, co pro nás, co jako v tuhle chvíli je. Protože jsem to tak jako i vnímala, ale úplně jsem podle toho nejednala tolik, že prostě pro těhotnou ženu jít úplně do nějakého nového cizího prostředí, ještě v omezených podmínkách, kdy většina těch činností je prostě na té těhotné ženě, tak mi bylo prostě nad mý síly. To, že jsem prostě tady zpátky v Praze a mám tady podporu jako našich, tak tohleto období těhotný zvládáme nějak jako přečkávat a celkem jako snadno a jsem ráda, že tam je i David sám a že odpočívá od rodiny, když to takhle pojmu a nabírá síly zase na dalšího potomka, protože pro ženu si myslím, že to je jako prostě přirozenější
nějak v tom rodinném prostředí jako bejt delší dobu a prostě nějak to zvládat a držet. Takže to vnímám i tak, že prostě David zajišťuje finančně tu rodinu a má čas i na nějaký své aktivity, na který jako nemá, že jo, v tom rodinném koloběhu a běhu, v kterém budeme teda pokračovat zase prostě na novo. A i mi to přijde hezký jako pozorovat, jak já si to pojmenovám tak, jak ten jako cyklus plyne, že prostě na ten podzim, když byly ty volby, tak jsme byli hodně vidět, nebo si byl prostě hodně vidět. A teď s tou zimou se člověk tak jako prostě stáhnul do sebe a k sobě. V mém případě je to to těhotenství. Prostě roste ve mně nový člověk, tak se žena stahuje prostě k sobě a chrání se a dává prostor tomu dítěti růst. A spřádáme plány prostě na léto, na další období. A už se těším, až ještě teda v té zimě nebo v tom takovém zakuklením, jako jsme, ale už se těším, až zase jako přijde to jaro, až se přesuneme zpátky k nám a budeme fungovat po našem a budeme pokračovat v těch aktivitách, kurzech. Takže prostě i my jsme lidi a potřebujeme a procházíme těma cyklama. Prostě tvoříme a odpočíváme a tím, že dar života tvoříme i my, tak je to prostě takhle vidět i v tom, že jsme se teďka stáhli víc a Jo, no, ty jsi zmínila plány a ono se ukazuje, že cokoliv plánovat je takový dost nejistý. Tak věříme, že všichni budeme mít možnost se svobodně projevovat i nadále. Děkujem všem, co se koukáte, za pozdravy Nikity Tondovi a všem vám ostatním. Taky zdravíme, Moniko. A myslím, že to asi je víc, než bylo původně v plánu dneska sdělit. Ale máme plány, já potřebuji jako plánovat, aspoň mě to prostě drží v nějaký týž, jo. Já snažím se, no. Takže budem vidět a ty, který z vás zajímají prostě aktivity daru života, tak budem v květnu na Respektu k porodu. Festival o těhotenství, porodu a rodičovství, konec května. Konec května. V Praze v pátek bude mít kolem 1 hodiny povídání spolu a pak na večer David bude mít mužský kruh. A když to všechno tak poplyne, tak plánujeme i kurz u nás v květnu, koncem května, který bych asi dala s tématem Rodíme, protože to už bude i ta naše chvíle a budu ještě víc jakoby v té energii, takže když to klapne, tak koncem května bychom udělali Rodíme u nás. Jo. Děkuji, Míro, za komentář další. Přesně. A já nestíhám číst. Tak s těma plánama je. Chceš-li rozesmát Boha, vyprávej mu o svých plánech, no. A tak. Ono je fajn se smát, tak to. No. Jo, plánovat je fajn, ale člověk na tom nesmí lpět úplně tak jako na všem ostatním. A pro mě to hlavní sdělení, proč jsem to dneska chtěl vlastně něco vysílat, tak je hlavně to opravdu si k sobě nepouštět ty věci, které nemůžeme ovlivnit. A nenechat je na sebe nějak moc působit. Pokud nám to nejde, tak máme vždycky toho partnera nebo někoho, nějakého kamaráda, někoho ve svém okolí, kdo nám s tím může
může určitě pomoct. A tím neříkám být apatický nebo nereagovat, nepomáhat. Ale ono i Určitě. dost často může být to, že ten partner nám do toho ty vidle hází a že nás nepodporuje. Já teď si to úplně dovedu prostě představit. Teď teda mimo partnera, jo, jsem prostě v rodině, kde už každý jsme jako jiný a každý má jako jiný zájmy a odprostit se od toho vnějšího světa je dost prostě náročný, jo. Když se naši chtějí koukat na zprávy, jak se prostě koukají na zprávy, já jsem tady jakoby na návštěvě. A samozřejmě to na toho člověka jako dolíhá, tak se s tím člověk jako konfrontuje. To je i v tom partnerství, jo? Každý může mít prostě jinou představu o tom, žena může mít představu o tom, ano, odpojím se, ale ten muž je na to zvyklý, že jo, prostě pouští si zprávy, kouká se na zprávy, to je jedno, jestli řeší válku, nebo jestli řeší svoje pracovní povinnosti, nebo že je pro něj prioritnější hrát fotbal, než si s ženou povídat o těhotenství, že jo, nebo jí masírovat. Pak je ta cesta jaká je ta cesta? Se začít o těch věcech bavit a sdílet a nějakým způsobem to řešit, když nám v tom není jako jednomu dobře. Určitě to téma otevřít. A... Takže ne, jsem chtěla zmínit, že ne vždycky partner je podporující a s tím se dost často jako setkáváme, a že prostě ty představy jsou na začátku toho rodičovství nebo toho těhotenství jako třeba odlišný. Každý má jinou představu o té své úloze a Tam to bude hodně i o tom vůbec pochopení té důležitosti toho období těhotenství. Já si myslím, že to nám ve společnosti zatím naprosto uniká, jak významný období to je a co nám může všechno přinést pak pro ten pozdější život. Takže... To můžeme já příště téma. Takovýhle. Teď jenom nezapomínat na to, že pokud jsme těhotní, tak to neprožíváme sami, to všechno, co prožíváme. A ty emoce jsou nějaká forma energie, která pak nějaké vyjádření potřebuje. Tak pokud najdeme nějaký tvořivý, láskyplný vyjádření, tak je to skvělý, ale to destruktivní, to zrovna v těhotenství moc nepotřebujeme. Tak moc děkujem za pozornost. Pokud se nikdo nechce už na nic zeptat, zatím to byly otázky jenom na náš osobní život a na to, jak to zrovna máme. Děkujem. Jsme snad zodpověděli. Určitě bychom mohli víc do detailu, ale to si necháme někdy na setkání osobní. Jasný. Rádi vás všichni uvidíme. Když by něco pište, na příjmu jsme. Těšíme se zase někdy. U dalšího vysílání, že jo? Uděláme další. Jasně, můžete si napsat o téma, kdyby vás něco zajímalo. Tak krásný večer. Krásný podvečer. Ahoj.